Násobení číslem 3, strana 11, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle zadání vybarvěte kolečka, příklady zapište jako sčítání a násobení, který zápis je pro vás rychlejší a jednodušší. Tak jdeme na to zadání. Žáci vybarvovali kolečka. No a já tady vidím, že postupně tady mám děti a mám tady zapsáno, kolik jich vybarvili, tak já to budu dělat i hned. Aleš vybarvil 7x3 kolečka, takže Aleše budu hledat. A ten tady není na této stránce, ten je na té druhé stránce, Aleš zde sedmkrát tři kolečka. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát. Zapíši příklad. Čili sedmkrát přičtu trojku. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát. Tak, příklad na sčítání máme, teď příklad na násobení. Sedmkrát krát jsem přičetl trojku, sedmkrát tři. No už tady vidím, co je pro mě příjemnější, jestli příklad na násobení nebo příklad na sčítání. A teďka výsledek. Buď to už víte, a nebo si pomůžeme řadou 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 x 3 rovná se 21. Bára, ale ještě máme za sebou. Bára 2 x 3 kolečka, tak to se musím vrátit. Pro báru, bára je tady, dvakrát tři kolečka. Jednou dvakrát, dvakrát tři, to je tři plus tři. Příklad na sčítání, dvakrát tři rovná se tři plus tři šest. Dvakrát tři rovná se šest. Máme Aleše Báru, Denis pětkrát tři kolečka. Denis tady jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Zapíšeme příklad jednou, 2krát 3krát 4krát 5 násobení 5 krát 3 rovná se ještě někdo potřebuje řadu 3 6 9 12 15 5krát 3 rovná se 15 no a já si myslím, že už víte, co máte dělat. No a postupně takhle projdete všechny děti a dostanete se ke všem příkladům na násobení třemi. No a my si zkusíme tyto příklady procvičit tady. Dáme si hru pro jednoho hráče. Tak. A já mohu nejdříve jít postupně. Jednou krát tři rovná se tři dvakrát tři rovná se šest. Třikrát tři rovná se devět. Čtyřikrát tři rovná se dvanáct. Pětkrát tři rovná se patnáct. Šestkrát tři rovná se osmnáct. 7 x 3 rovná se 21, 8 x 3 rovná se 24, 9 x 3 rovná se 27, 10 x 3 rovná se 30. Můžete to brát i na přeskáčku, nebo můžete dokonce nejdříve si ukázat na výsledek a hledat k tomu příklad správný. To už záleží na vás, ale to jsou ještě těžší varianty.